Muzejní noc je celostátní akce, kdy se výstavní síně v Česku zpřístupní veřejnosti i v nočních hodinách a nabízí speciální programy. Ve Svitavském muzeu a galerii je tato událost pravidelně spojena i s vernisážemi nových výstav. Díky tomu se tady 24. května otevřela výstava obrazů Hory a místa a také Svitavský motosalon, která se věnuje historii motocyklů a najdete ji v přízemí. Ty fotografie, které vidíte na paravánu, tak jsou víceméně ze Svitav, ze vlastně svitavských závodů, ať už silničních nebo terénních. Upozornil bych na támhletu fotografii Rauchen Verboten, což je benzínová pumpa tady ve Svitavách. Jestli poznáte, kde to je. Je to tady vlastně trošku, co vám může napovědět, je tamhle část toho erbu. Je to vlastně dneska na náměstí u Měšťák, městský dvůr. Takže tam stála dřív benzínová pumpa. První patro muzea tentokrát svými díly doslova zaplnila dvojice Patrik a Anna Beata Háblová. Ve Svitavách představují širokou škálu svých děl, které zahrnují malby, instalace a další výtvarné formy. V případě Patrika jsou to vertikální obrazy, které oživují asijskou tematiku hor a také takzvané rozpuštěné obrazy s motivem poutnice. Anna Beata se zde prezentuje plátny s géniem loci města Svitavy. Pro tento prostor my jsme se rozhodli vytvořit tři ty svitky. Každý reprezentuje jinou techniku. Ta pravá vznikala jakýmsi kaligrafickým vlastně takovou mokrou cestou, kdy člověk krouží nad tím plátnem a ta barva se zapíjí do mokrého podkladu. Tady ta ultramarinová, ta modrá, ta je vlastně na kartonu a tam nějakým způsobem se vlastně podařilo dosáhnout i toho fraktálu, který to je další jako téma, které mě dlouhodobě zajímá. Fraktál vlastně v 70. letech, to je ta soběpodobnost, objevil Benjamin Mandelbrot, matematik, a ta soběpodobnost se vlastně objevuje nejenom v krajině, ale i v lidském organismu, v cévách, máme vlastně třeba i v přírodě, ve skaliskách, pokud nazoomujeme strukturu kamene, tak se ta soběpodobnost tam objevuje, nebo pobřeží Velké Británie vlastně, pokud to vidíme z velkého nadhledu, tak taky v sobě má ten fraktál. Takže fraktál je velké téma, které mě dlouhodobě zajímá. A ten fraktál se vlastně daří vytvořit chemickou, fyzikální cestou, tím pohybem na to plátno ideálně, když to plátno je hladké, v tomto případě je to hladký karton a tam se vlastně ten fraktál trošku objevuje. Já jsem se snažil ten fraktál dál vyvolávat i v dalších obrazech a někde se to objevuje více, někde méně. Kromě výstav si mohli páteční návštěvníci muzea užít také koncert svitavské skupiny Točkolotoč. V dílnách i na zahradě běžely herní a tvůrčí aktivity a děti mohly zdolat i překážkovou dráhu pro odrážedla. Yeah.
fotografie s tím pánem, co drží v ruce motorku, tak to je George Pecher, což byl konstruktér Javy, primárně Javy 175, říkám to dobře, kterou vlastně drží v ruce. O tom si budeme potom povídat dál, což je vlastně jako, dá se říct, jako legendární motocykl Java, který vlastně byl tím startérem toho úspěchu motocyklu Java a právě se zakládal na tom, že to je levný, lehký motocykl, dostupný motocykl. Obě výstavy budou v Městském muzeu a galerii otevřeny až do konce září. Expozice Svitavský motosalon vznikla díky spolupráci s Národním technickým muzeem a především s panem Jaromírem Štívarou ze Svitav, který poskytl kromě informací také stovky fotografií a exponátů.